Já vás zdravím u mého úvodního videa neboli informačky. Tato informačka bude spočívat v tom, že já budu hrát Counter-Strike přes internet a budu vám vlastně povídat k této informačce, co a jak bude. Hlavní téma asi bude, proč jsem odešel z kanálu Virtual Crash. S Myšou jsme se dohodli tak, že stejně bychom na ten kanálu natáčeli každý svoji sériu, takže já jsem si založil svůj kanál jménem Pityrek.cz a mu zůstal kanál Virtual Crash a bude tam natáčet svoje videa, svoje série, takže doporučuji se tam podívat. Já zase budu tady natáčet svoje série a své videa. Budu natáčet Minecraft, FIFA 13, tady takový nějaký videa srandovní, je to Counter-Strike, ale je to srandovní, potom nějaký střílečky, takže k Vánocům bych měl dostat nějaký nový mikrofon bych měl dostat, a to bude velké plus pro mě. Na mém kanálu už můžete vidět takové jednoduché intro, které jsem dělal přes internetové stránky. A budu se vlastně učit v Cinemě 4D a ve Photoshopu, nebo učit jako něco tam už umím, ale pořádně se to chci naučit. A já bych řekl, že jako k úvodnímu videu by to bylo všechno. A u dalšího videa čau.